malém procentu lidí se nějaké vedlejší účinky mohou vyskytnout. Ty klinické studie ukazují, že těch vedlejších účinků je poměrně málo. A když se teďka díváte na vlastně to, co se odehrává třeba ve Velké Británii, tak tam začali vakcinovat opravdu velké množství lidí. A i z toho velkého počtu lidí má poměrně málo nějaké zásadní vedlejší účinky. U této vakcíny, konkrétně koronavirové, ta se dává ve dvou dávkách. Po první dávce většina lidí necítí nic. Po té druhé dávce, která se dává většinou po 3 nebo 4 týdnech, tak lidi popisují, že skutečně cítí určitou takovou nevolnost, bolí je hlava a můžou mít dokonce takový jako trošku nástup zvýšené teploty nebo dokonce zimnici a tak, ale ve všech případech do 24 hodin to vlastně uplyne. Smyslem vakcíny je, že se ten náš imunitní aparát musí na něčem natrénovat. Takže když po vakcíně jsou nějaké malé příznaky, jako že je třeba zarudnutí na tou vpichu, nebo i člověka může bolet hlava, tak je to dobře, protože to znamená, že ten jeho imunitní aparát se trénuje. Žádná nemoc není nic pozitivního. Když nemoc nemusíte dostat, tak proč by ji někdo pro Boha měl dostat? Nemoc je něco, proti čemu se sice umíme bránit, ale je to vždycky nouzový stav. Ta vakcína funguje tak, že vlastně my jako se snažíme přemluvit nebo nabulíkovat náš imunitní systém, aby si myslel, že nás infikoval virus, vytvořil proti němu imunitní odpověď, která nás pak v budoucnu bude chránit před nějakou potenciální nákazou. Je lepší nedostat tu nemoc, než ji dostat, protože vždycky nemůžeme říct předem, jak ta nemoc bude probíhat a jak se to bude vyvíjet. Je to pravda, dřív se neočkovalo, lidi to zvládli a taky hodně víc umřelo.